Tak schválně. OK, boje ve městech. Boje ve městech, váleční zločiny a tak dále. Hele lidi, v čem, je tady, v čem je tady problém? My jsme tady teďka před chvilkou uh, jsme viděli jsme viděli uh, video, kde prostě, že neslídí se střílet po civilistech, protože prostě někdo byl s mobilem venku z okna a najednou tank vystřel do toho okna. Tyhle ty věci se budou dít, se budou dít, ale, a teďka je ta důležitá věc, Nestr není, neznamená to nezbytně, že střílel prostě po civilistovi. Co tím chci říct, a to je fakt jako strašně důležitý, uh, na dálku, když chcete rozeznat, jako když prostě odstřelovače například poznáváte podle toho, podle odlesků optiky a takovýchhle krávovin. Když někdo vykukuje z okna, když jsou tanky a když se střílí, počítá se s tím, že ten člověk vykukuje z okna, aby taky střílel. Jo, prostě to je tak. Prostě bohužel, civilisti, když jsou v místě, kde se bojuje, mají být zalezlí ve sklepech, nebo už v té oblasti dávno nemají být. Jo, to se, to se, prostě předpokládá. A když je civilista někde, tak se předpokládá, že může jít o někoho, kdo je ozbrojený. Jo, takže prostě tady jde o to, že ve chvíli, kdy stojí, když je civilista kouká z okna, Jo, a je to na nějakou dálku, zvlášť když se tam nějakým způsobem kreje a tak dále, a oni se nejsou jistí. Ano, tank, který má prostě sloužit k tomu, aby podpořil pěchotu v postupu, tak se obává toho, že, tam, že to může být ostřelovač, a střelí do toho okna prostě z kanónu. Prostě tohle to je věc, která se děje. Jo, to je prostě, to je normálně taktika, která se dělá. Jo, tohle to není v tu chvíli, v tu chvíli tohle to není jako válečný zločin, a to by bylo jenom fakt jako blbý, kdyby ano, sudal civilistů. Bylo by to fakt jako nešťastný, ale ten předpoklad, ten předpoklad, jako že se může jednat o ostřelovače, není úplně blbej. Jo, jako to, je, to je, jakým způsobem takhle přes, jako přistupovat. Jo. Taktika ostřelovače je hlavně nebýt na budově, no v budově na budově, můžete být na různých místech, záleží na tom, v, jakém v jaký, v jaký situaci v tu chvíli jste a jaký, kde, kde, se vyplatí v tu chvíli být. Takže to co, je, to co, je, tady jako sakra důležitý, ne každá střelba, kterou vidíte teď od ruských jednotek, která jakože jde do civilistů, je kvůli tomu, že chtěli střílet do civilistů. Jo, v mnoha případech to fakt jako může být, v některých případech to může být, prostě, že fakt jako si mysleli, že střílejí na legitimní cíl, který prostě by střílel podle nich, anebo zároveň, samozřejmě nevidíme v některých případech, když někdo skutečně střílel z té pozice a pak tam někdo naběhne s kamerou. Jakože zase, ty vojáci nejsou v tohoto jako nejsou vševědoucí, když tam bude běhat hromada lidí se zbraněma a pak bude sundaný někdo bez zbraně, je to něco jiného. Ovšem, a teďka si tady dáváme, je velký rozdíl, je velký rozdíl mezi tím, když prostě budete používat, když budete používat nějaký velký zbraně proti civilnímu obyvatelstvu. To znamená, že když byste prostě vzali tu termobarickou bombu a hodili ji do prostřed města, tak to je, to je špatně. Protože termobarická bomba si nevybírá, jestli stojíte u okna, Jo, termobarická bomba si nevybírá, jestli jste ve sklepě, termobarická bomba vás zabije. Prostě. To znamená, že civilisti, kteří se schovávají ve sklepě, civilisti, kteří se snaží schovávat v budově tam, kde prostě nejsou v ohrožení před takovouhle jako střelbou, ty to taky sundá. Jo, a z toho hlediska je to viděný jako válečný zločin. Protože ty civilisti neměli pořádně šanci se takhle ubránit. Takže tohleto je velký rozdíl tady tohleto. Zároveň někteří lidi, tohleto bylo ještě to jsme byli tři, tři dny zpátky možná, mluvili o tom, že Ukrajinci se kryjou za civilisty. No zase, pokud civilní obyvatelstvo je ochotný bránit tím, že prostě vezme zbraně a je v tom městě, tak jako nejsou to už tolik civilisti, je to v podstatě jako nějaká partizánská síla, je to prostě paramilitaristická síla, což znamená jako paralelně s armádou, že existuje. A v tu chvíli, ano, jako to, je legitimní cíl. Jo, zase, když to drží zbraň, může vás to ohrozit, může to do vás střílat, to je braný prostě jako legitimní cíl. Jo, ale zároveň domobrana, no ano, domobrana je stále jakože legitimní cíl. Když jde o to, když jde o město, tak prostě když budou boje probíhat ve městech, protože ve městech jsou ty důležité věci, které chcete bránit, Včetně prostě centra, centra vlády a tak dále. Tak samozřejmě, že armáda bude mezi civilníma budovama, prostě na základě toho, že to jsou dobré obrané pozice to prostě není, to není věc, že ta armáda nemá, to je už, jenom jen z toho hlediska, že prostě to není tak, že by, že by, vojenský konflikt měl prostě spočívat v tom, že se setkají na neutrální louce a prostě začnou po sobě střílet, dokud všichni nejsou mrtví. Prostě využíváte výhody, jaký máte a prostě mít hromadu, jako, já to ukazuju teda na Praze, jo, protože Praha, Praha, je na tom dobrá v Kiev, Kiev, nemá, Kiev nemá 3D, 3D, pohled, jo, ale prostě Tady jde o to, že když máte, když máte takovýhle, prostor, když máte takovýhle prostor a tady, tady máte proje tankama, no tak prostě tady jde o to, že je prostě velice dobrá strategie, velice dobrá taktika mít narvaný vojenský síly v těch ulicích, protože v podstatě, že když, máme, když, když budete mít tady v této ulici takhle tank a tady pojedou tanky, jo, tady pojedou tanky, tak vy můžete tady vystřelit, vy jste krytý ze všech stran, ze všech stran jste tady v této ulice krytý, kromě teda zadu, ale to se taky dá pojistit. Jo, a prostě jste schopný střílet na jedoucí, na jedoucí, kolonu. To prostě to je skvělá pozice, ve který bejt a to je skvělá pozice, kterou rozhodně budete chtít využít. Jo, to samý spočívá v tom, že prostě boj o města z tohoto důvodu je tak komplikovaný, protože prostě máte hromadu baráků a z té hromady baráků prostě může kdykoliv vykouknout kdokoliv prostě s nějakou zbraní a začít střílet. Jo, a z toho důvodu je tak jako těžký postupovat skrz ty města a za každým barákem se může schovávat tank, za každým barákem se může něco schovávat. Jo. Takže to je, ta, to je ta důležitá věc, proč jako rozhodně nemá žádný zájem ukrajinská armáda opustit Kiev a nechat ho jen tak jako se nechat obsadit. Protože je to sakra taktický se tam, se tam držet. Jo, jako proto je to tak, proto je takový rozdíl. Na otevřeném poli, na otevřeným poli, prostě se můžete pohybovat velice rychle. Takže těch 67 kiláků, nebo kolik jich to teďka je, těch 67 kiláků prostě konvoje, tak se může pohybovat velice rychle před městem. Ale ve chvíli, kdy dorazí do města, tak prostě musí čelit těmhle těm věcem. A jakmile musí čelit těmhle těm věcem, to je fakt hnusný a obránce má zásadní výhodu. Jo, obránci v těchto, těch, v těhle těch uh, podmínkách mají velkou výhodu. A to je přesně ten důvod, proč se nechcete vzdát, jakože proč nechcete, nechcete, z toho města utíct. Je to, můžete říct, že to je krytí se za civilisty, ne? Je to krytí za civilní budovy. Civilisti mají být samozřejmě v místech, kde už jsou, kde už jsou v pohodě, jakože prostě nemají, mají být ve sklepech, mají být prostě schovaný v různých jako ukrytech, nebo měli zdrhnout velké velký části z města. Jo, jako to jsou, to jsou ty. To ani v tanku nebuď mít takový nervy. To ani v tanku nebuď... No hele, jako nebudu mít takový nervy. Já bych nechtěl sedět v tanku ve městě, jako řeknu vám rovnou. Jo, protože... Ne. V, tanku ve městě to je vyloženě, jedete, jedete, v něčem, co, co vás může každou chvíli zabít. Ja, takže to je, to je ten důvod, Myslím Myslíš si, že je Putin přehrál víc použít tu bombu? Nemyslím si, že by, že by použil tu bombu? Samozřejmě, mohl by použít věci, jako jsou, jak jsem říkal, ty termobarické bomby třeba. Kdyby použil velkou termobarickou bombu, udělá to hodně, ale ten důvod, proč by to právě neměl použít, je kvůli tomu, že to, že to sundá i ty civilisty, kteří se schovávají. Jo, ne ty civilisty, co koukají z okna a nahrávají si to na TikTok. Jo, to je prostě braný, jako to už riskuješ svůj život. Jako, když prostě seš s kamerou venku z toho, tak jako nepoznáš, jestli je to člověk, který má venku, jako na, rychlou, na pohled, nepoznáš, jestli má kameru, anebo jestli má, jestli má zbraně. takže tady je, tady je, ten velký jako rozdíl, že prostě lidi, kteří jsou ukrytý, to může zabít. Tady v tomhle případě prostě výstřel z kanonu zabije ty lidi z největší pravděpodobností, kteří ukrytý nejsou. Jo. Jaká je pravda, že použil tu bombu? Hele, nevím, nevím, jaká je to úplně pravda. A to jsou takové ty věci, které se popravdě pořádně dozvíme asi pozdějc, Ale důležité je zdůraznit zase, termobarické bomby nejsou nezbytně obrovské bomby. Jo, jako může to být jedna z největších bomb, existují takovýhle, ale existují prostě termobarické bomby, které jsou takhle velký. Jo, jakože existuje vyloženě náboj do, RPG. Uh, náboj do RPGčka. Jo, prostě náboj do RPGčka, který je termobarický. No, to znamená, že prostě vystřelíte a udělá to přesně tohleto. Jo, takže se berme to, berme to tyhle ty věci v potaz. Jo. A co ten týpek, jak přijel to auto, to je útok na rozbrojenou civilistu, to je útok na neozbrojeného civilistu, jako v tu chvíli. Samozřejmě zase, my nevíme, co přesně dál se dělo a tak dále, ale jakože teoreticky je, hele, prostě je lepší tyhle věci neřešit, popravdě tímhle tím způsobem. Neřešme, jako nechytat se, se těch těchto věcí, ty budou vyřizovaný později. Jako, tak, bych to, tak bych to hlavně řekl. Tohle bude věc, která se bude řešit. Váleční zločiny se budou řešit nejvíc po válce. Teďka je to super komplikovaný. Teďka je to super komplikovaný, to znamená, že to nemáte brát jako v potaz, že ty věci se pravděpodobně budou dít. Jo, tyhle ty věci se budou dít, jenom se to prostě toho nechytejme a nestavme naší představu té situaci na tomhle tomu jenom, jo? protože to je prostě, uh, potom, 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 vám někde jinde ukážou, že to ve skutečnosti tak nebylo a vy v tu chvíli najednou musíte dělat gymnastiku jako kvůli tomu, abyste změnili názor nebo něco. Prostě ne, tyhle ty věci můžou být fakt jako různě, důležitý je fakt jako brát to, že uh, ten, ta linie civilní, civilní vojenský cíl je fakt jako v závislosti na tom, jak to bude nakonec působit, jo? což jako, jak říkám, civilisti by se měli schovávat, civilisti by měli být v krytech, civilisti by neměli koukat z okna. Je to prostě zbytečný riziko. Je to fakt jako zbytečný riziko. Jako samozřejmě, že vojáci by neměli, by podle pravidel, pravidel Engine, co to říká anglicky, podle pravidel jako útoku, tak by neměli měli nejdřív zjistit, jestli se jedná o nepřátelskou sílu, anebo jestli se jedná o civilistu, to je ale praktická věc, která se dělá docela blbě. Zvlášť, když budete mít prostě ozbrojenou civil, jako v hromadu ozbrojených civilů, kteří jsou prostě v civilním. To je prostě takový složitější.